Ve středu 4. prosince odpoledne proběhla na základní škole Ležáku třetí aktivita v rámci celoročního projektu Škola na nečisto s tematickým názvem Vánoční tišení na Ležákovce. V duchu adventu a nadcházejících Vánoc byla škola provoněna jehličím ze stromečku, ale i čerstvě upečenými perníčky a lahodným čajem. Akce byla věnovaná nejen malým předškolákům, ale i žákům školy a jejich rodičům. Pro předškoláky i žáky byly připraveny vánoční tvořivé dílny, ve kterých si mohly děti společně s rodiči vyrobit vánoční svícen z jablíček, upéct a ozdobit perníček nebo vyzdobit vánoční ozdobu na stromeček. Všechny přítomné děti byly obdarovány dobrotami od Mikuláše s čertem a andělem. Pěvecké sbory žáků pod vedením paní učitelky Dany Chaloupkové a Vladimíry Navrátilové zaspívaly řadu vánočních koled a písní. Této akce se také zúčastnila řada významných hostů. Paní starostka Magda Křivanová společně s dalšími zástupci města, ředitelé ostatních hlineckých škol a školek a významnými hosty byly i bývalé ředitelky základní školy Ležáků, paní Vlasta Bulisová a Zdeňka Mikštajnová. Na závěr ředitel školy společně s hlineckou starostkou popřáli všem příjemné prožití blížících se vánočních svátků. Rozsvícením vánočního stromečku pocházejícího z Mokrýšova zahájila škola tradici, kterou by chtěli učitelé v čase adventu každoročně opakovat.